Dobře. A teď nevím, co... Ale odloukali čas, anebo že mi to přijde? Čas, myslím. Čas, fakt, jo. Čas, můj. To je u tebe normálně, pojď se vole potáhnout, to mi nečiduje. Máš ještě jedno rezervy? Ne, jsi děť? Ustaň. Tak poslední, najhorší. Dnes to tedy zůstává. Čtyři minutky. Na tři. Na objektu to je to transporta.
potom jsem mu volal a už je bolo korektúra pro jeho voz. Potom je v transportu, nebol v transportu, na taky je bol v transportu, všetko znamená. Dostane časa veľa som trénoval transport. Hop! A teraz je pre jeho len transport. Lížek! Osobku som trénoval, vieš, že zábradím, že lížek som na ruku. Všetko, čo som trénoval, zle som trénoval. Keby som nič nerobil, mesiac v politice. Ono je dýno. FBB, politika, vieš. Veľa tých vecí, voda, vieš. Priadam. Сидеть, ждать. Ale to tam vyšlo nejde, jako pěkný. Sidět? Thank you.
že budeme ty stejný. Der Fanti, jetzt wird es schief auf. Thank you.
So korrigiert, wenn ich auch besser sonst was. So was haben wir jetzt? Und Positionen, mega groß wahrscheinlich. Ja, ich habe gewusst, dass das passiert. Und Fußgehen und nein, genau, ich habe Parcours vergessen. Ah, das warst du. Ja, okay. Und Dings hast du nicht gehabt? Objekt? Ja, bewachen ist in den Transport gegangen, weil ich ihn drüben korrigiert habe. Ja. Ist so. Egal, okay. Da ist er dann wieder voll sensibelchen, gell? Hm? Da ist er wieder voll sensibelchen. Ja. Nein. Wenn ich ihn richtig korrigiere, dass er versteht, ist kein Problem. So hat er gedacht, dass ich ihn korrigiert habe, und war nicht sicher. Trottel, Hupe und Lauf.
paralelní. A je jo, ale zorom do zóny kupu. Taky jsem do sebe sundával, takovýho zrzavýho velkýho. No, ale jsem už, jim šajt to věděl, co to měří. Ovo je jen dvoce ten kopko, ten ano. Ovo super, to bude klím, ty. Ten klím, každý jim, kom ty do směr. To je z vás na nebo z toho stejku. To je to stejně z Ja, genau. Ja. Zeit, ja. Hallo, warte mal, was mir ist. Ja, wenn er jetzt findet. Komplett dreckig, unsauber, aber. Ja, richtig scheiße. Spätestens vorhin da festgehalten hat, das ist disqualifiziert. Das ist laut Reglement verboten. Darfst du das nicht tun? Grande miseria.